První místo v kategorii nejlepší diplomová práce inženýr Tomáš Halada. Okrajové podmínky v besíťové částicové metodě Smoothed Particle Hydrodynamics, SPH, která se uplatňuje například při simulacích problémů proudění s volnou hladinou, jsou jeden z nejdůležitějších a stále otevřených problémů této metody. Právě na tato problémová místa se ve své diplomové práci zaměřil Tomáš Halada. Má práce se zabývá vlivem okrajových podmínek v metodě SPH. Metoda SPH je nástroj numerické matematiky, který nám umožňuje řešit specifickou třídu problémů proudění, konkrétně problémy proudění s volnou hladinou. Pod tím si lze představit například příboj, proudění vody přes jez nebo rozstřik tekutiny, například rozstřik maziva v průmyslových systémech. A okrajové podmínky nám říkají, jak se ta tekutina chová na hranicích oblasti, kde provádíme ten výpočet, tedy na stěnách, na vtocích a výtocích. Při realizaci výpočtů proudění v otevřených kanálech prováděných ve spolupráci s Centrem hydraulického výzkumu se vyskytla řada problémů spojených právě s okrajovými podmínkami. Ve své práci studuji řadu realizací okrajových podmínek, zkoumám jejich vlastnosti, jejich chování a jakým způsobem ovlivňují řešení, přičemž se zaměřujeme na to, abychom co nejlépe vystihli fyzikální podstatu problému. Úroveň práce je vysoko nad standardem běžné diplomové práce. Je to spíš vlastně samostatný výzkum. Vytvořil vývoj numerického schématu a kromě toho to všechno vlastně ještě naprogramoval. Rychlost těch výpočtů je důležitá. Nemůžeme na ty výsledky čekat do nekonečna. A to sepětí vlastně té teorie s praktickým zaměřením a s praktickou realizací je další velmi, velmi jako důležitá část. Korektní realizace okrajových podmínek nám umožňuje řešit celou řadu fyzikálních a průmyslových problémů. Již v současnosti pokračujeme ve spolupráci s Centrem hydraulického výzkumu a snažíme se optimalizovat tvar kanálů čerpacích stanic s ohledem na výšku hladiny a tím ušetřit výkon čerpadel. Tyto kanály jsou součástí zavlažovacích stanic, které jsou již v současnosti budovány například v Egyptě.